Neochota, podělávky, diskriminace. Já, všichni na to reagují, příliš krátkozrace. Všichni na to jenom čumí a nic nedělají. Tohle je nová doba, kdy se životy prodávají. Yeah! Neochota, podělávky, diskriminace. Já, všichni na to reagují, příliš krátkozrace. Všichni na to jenom čumí a nic nedělají. Tohle je nová doba, kdy se životy prodávají. A teď něco nepovedeného. Neochota. Ty jsi kokos. Jsi zábil. Já vím. Neochota v Ty jebe, starý? Ty jebe? Pičo. Jak? To bylo bez bytu, ty kare. No. A proč to tam dáváš? Neochota, podělávky, Toto jsem zabil. Tento text je smutný, napísal jsem život. Na, tutu. Jsem zajebal, bracho. Pochop, toto je mixtape, na nás nemáš. Tady, no. Zajebali jsme to a vieš, čo ti povím, že na nás nemáš a nikdy mať nebudeš a vieš prečo, lebo 100 000 eur. A teďka si dáme trošku Deutsche Lesson. Guten Tag. A.k.a. obrácené texty. Es har så tack till skrivare och han inte schreich. Es deine Milch sind ich fallig nur an der Kunden. Ej, ja, men vrti novi, že si kaba dava meo. Ja, ale hned si ani muž to neodpane his. Es har så tack till skrivare och han inte schreich. Es deine Milch sind ich fallig nur an der Kunden. Ja, men vrti novi, že si kaba dava meo. Ja, ale hned si ani muž to neodpane. Jsme dva kokoti, co spolu nahrávají tracky. Bude tady tomu, bude i videoklip. Máte se na co těšit. Tohle je zatím jenom taková malá upoutávka z refrénu, plus pár pičovin nepovedených z nahrávání. No a pokud se vám líbilo, dejte like, přihlašte odběr a těšte se společně s náma na nový track.